Nakonec strana prohlásí, že dvě a dvě je pět a člověk tomu uvěří. Bylo to nevyhnutelné. Dříve nebo později to začnou tvrdit. Vyžaduje to logika jejich postavení. Jejich filozofie mlčky popírá nejen platnost vlastní zkušenosti, ale samu existenci vnější skutečnosti. Vrcholem veškerého kacířství je zdravý rozum. A nejúděsnější na tom všem není, že člověka mohou zabít za to, že smýšlí jinak. Ale to, že by mohli mít pravdu. Konec konců, jak víme, že dvě a dvě jsou skutečně čtyři? A nebo že působí přitažlivá síla? A nebo že minulost je nezměnitelná? Jestliže minulost i vnější svět existují pouze ve vědomí, a jestliže vědomí samo je kontrolovatelné, co potom? Strana člověka nabádá, aby odmítl svědectví vlastních očí a uší. To je její konečný a nejpodstatnější příkaz. Oni se mílí a on má pravdu. Co je zřejmé, prosté a pravdivé, to je potřeba bránit. Samozřejmosti jsou pravdivé, na tom trvej. Hamotný svět existuje, jeho zákony se nemění. Kameny jsou tvrdé, voda je mokrá, volné předměty padají směrem ke středu země. Svoboda znamená svobodně prohlásit, že dvě a dvě jsou čtyři. Jestliže toto je dáno, všechno ostatní z toho vyplyne.